jakým způsobem se mají odepisovat, odepisovat ty fotovoltaiky. A je důležité to vědět, že vlastně původně byli ve třetí odpisové skupině. A když jsme to odepisovali, tak vidíte, tady se to odepisovalo zrychleně, protože my jsme si říkali, že on odepisuje ty movité věci zrychleně. Tak v tom roce 2012 se nám změnilo to, a změnilo se to na uh, změnilo se to na to, že uh, máme časové odpisy. No a ty časové odpisy jsou 240 měsíců a funguje to tak, to znamená, to máme u těch nových fotovoltaik, je, uh, je to v tom 30B, A funguje to tak, že když jsme teda tu fotovoltaiku měli předtím, odepisovali jsme ji předtím, tak my si vezmeme tu zůstatkovou cenu. Tady to vidíme podle těch výsledků. Ten milion, milion 24 tisíc. To bude pro nás základ od toho roku 2012. Máme těch 240 měsíců. My od těch 240 měsíců odešteme ty měsíce, které už jsme pře... historicky odepisovali. Výjde nám teda tady 240 minus 13 je 227. Výjde nám nějaká částka, kterou tady zrovna nemáme, a to jen 12, protože jsme to v roce 2023 měli 12 měsíců. A ta částka je teda 54 133. To jsou ty odpisy, takže tady vlastně ten příklad je jenom o tom, že musíte vědět, že v roce 2012 došlo k té změně. A že teda se mění způsob výpočtu těch odpisů. Což se nás netýká u těch nových uh, nových fotovoltajek, že jo.